Naším hostem na chatu sama doma je dnes Matuš Kuchálik. Dobrý den. Dobrý den. My si chceme povídat o hypotékách, potažmo o bydlení, o tom, jak vlastně správně nastavit vůbec nějaký svůj finanční život, tak aby hypotéka nás úplně nezničila a aby naopak sloužila tak, jak sloužit má, tedy pomoci nám zajistit nové bydlení. Tak správně. Pojďme se podívat na mladé lidi, kterým je něco málo kolem 30 plus minus, samozřejmě hledají vlastní bydlení a není to úplně snadné v dnešní době, tak jaké vůbec mají možnosti? Ty možnosti asi jsou také dvě základné. Ta prvá určitě jsou hypotéky, které každý nějak pozná a vždy nám v těch uších rezonují. Ta druhá je taktiež preklonovací úver zo stavebného sporenia, který může mít nějakou funkci a dopomoc nám získat vlastně naše bývání. Je to tedy vždy o nějakém půjčení si peněz, půjčení si nějaké větší či menší částky, kterou budu dlouhodobě splácet? Ano. A to jsou takové ty základní parametry, které bychom měli určitě vnímat. Takže jak zpřísnila v roce 2018 Česká národní banka podmínky hypoték a proč to udělala? Urobila to hlavně z toho důvodu, že se jí zdalo, že se ten trh trošku prehrievá. To znamená, ceny nehnuteľnosti raketovo rástly vlastně historicky najviac. Keď se pozrieme na Prahu, tak to bylo v rámci Evropy vlastně úplně najviac na metr štvorcový. Takže chcela to ten trh trošku ochladiť. A druhá věc byla to, že chceli zkrátka trošku znížit tu splátku k pomere našich príjmov. Aby to nebolo vlastne pre ľudí tak rizikové. Čo sa im šťastí podarilo. Na druhou stranu, dnes to tým pádom mladé páry riešia tak, že sa tú hotovosť, ktorú častokrát nemajú na to zaobstaranie bývania, snažia získať napríklad od rodičov alebo od blízkej rodiny. Tým pádom sa trošku vysosává aj ta naša blízká rodina v rámci ako tej hotovosti. Takže sa stejne platí vlastne skoro téměř celá částka jenom někomu jinému. Tak pojďme se podívat na taková ta jasná pravidla, která jsou, tedy kolik procent musím mít našetřeno, abych mohla požádat o hypotéku. Ano, tak minimum by mal být 10%. Hlavně na developerské projekty těch 10% banky vlastně uprednostňují. No a optimálně také to zavedené pravidlo bylo 20%. 20% vlastních úspor, vlastních zdrojů a k tomu teda nám banka půjčí. Tak a tak, aby vlastně ta naša splátka měsíčná, vlastně suma všetkých našich měsíčních splátok neprevýšila 45% našich čistých příjmů. To je také to základné pravidlo. Pojďme si představit tedy situaci, kdy mladý pár uvažuje o novém bydlení. Asi to nepůjde hned. Tak, obvykle to ano. Nejde. Zítra dostanu hypotéku. Tak jak celý ten proces žádosti o hypotéku probíhá? Co by člověk měl mít připravené? Co všechno je potřeba mít, aby to proběhlo dobře? Protože vždycky ten proces, ať už je hodně rychlý, anebo je pomalejší, tak jak svým způsobem sahá člověku hluboko do soukromí? Určitě. Tak ten prvotný krok by mal být určitě si nějak trošku zvážit ty svoje finančné schopnosti, pozrieť se na tou optikou toho, či ta hypotéka nebude až príliš veľká záťaž pre rodinu, hlavne s tým, pokiaľ teda tam je možnosť nejaké ako materské alebo rodičovské ako dovolenej. Takže to je jedna vec. A určite potreba si spraviť taký ten prieskum toho trhu. A to znamená, aké banky dnes ponúkajú aké úroky a z akých podmienok. Sú tam veľké rozdiely? Sú tam veľké rozdiely. Aj čo sa týka úrokovej sazby, prakticky od začiatku roku 2020 sú veľké rozdiely v sadzbách. Niektoré banky trošku tie sadzby navyšujú rýchlejšie, niektoré pomalšie. A čo sa týka úplne ako tej metodiky posudzovania tých hypoték, tak tam sú značné rozdiely. Na druhou stranu je třeba sa dívať ako na hlavní parametr té hypotéky práve na výši úrokové sazby? Myslím si, že nie. Myslíte, že samozrejme, ne? Samozrejme, cena je dôležitá, je to vždy priorita a vždy to priorita bude. Na druhou stranu častokrát je veľmi dôležité aj odhad. Akým spôsobom banka vie vlastne ten odhad spraviť. Pretože pokiaľ... Odhad té nemovitosti. Tak, myslíte? Presne tak. Keď si kúpujete nemovitosť za 6 miliónov, tak niektorá banka vám ten odhad môže ponížiť na 5, napríklad 5 miliónov 500 tisíc korún a tým pádom vám o to požičia menej a tým pádom o to vy viac musíte mať vlastne vlastních zdrojů. Takže ne všechno, co je nejlevnější, může být nejlepší. Tak, takže jaké parametry bychom tedy měli porovnávat, když bychom chtěli dát opravdu konkrétní rady? Samozřejmě tedy řekli jsme výše úrokové sazby. Určitě. Cena nemovitosti, odhad, kdo dělá ten odhad. Tak, určitě. A jak tohle ale zjistíme? To je, ten odhad vždy prichádza v druhej fázi. To znamená, my si podáme žiadosť, dá sa urobiť nejaká predkonzultácia s tou bankou a trošku to s ním ako prekonzultovať
v tejto oblasti, ako tie odhady vlastne môžu dopadnúť. A samozrejme potom má ďalej vplyv aj určité ako bankovné služby, ktoré tá banka ako môže poskytovať. Môže to byť třeba i možnosť predčasne splatiť ten úvier? To už majú dneska vlastne všetky tie banky veľmi podobné. To znamená 25% môžete každý rok vlastne uplatniť a predčasne splatiť. Kde tedy mohou byť takové ty hlavní nástrahy pri žádostech o hypotéku? To už si človek jen tak snadno nevygooglí. Určite. Tak častokrát sa môže stať to, že ľudia ani nevedia o tom, že majú nejaké, nazvem to, čierne záznamy v bankovných a nebankovných registroch. Takže držať si čistý takový ten finanční historii. Tak, niekedy aj trošku ako oneskorená splátka o pár vlastne týždňov alebo mesiacov môže viesť k zamietnutiu žiadosti. Takže ako třeba splátka leasingu auta. Napríklad. To znamená, takže toto je vlastně takový ta přípravná fáze. Opravdu si držet čistou finanční historii. Snažit se, přesně tak. A dnes už pokud člověk je v nějaké banke už jako dlhodobejšie vedený, tak dá se to s nimi vlastně prekonzultovat, prísť na pobočku, prekonzultovat to. Oni vlastně se na ty data můžou velmi jako rychle pozrieť, takže. Přece jenom vzít si hypotéku znamená zavázat se finančně na až desítky let. Mm-hmm. Tak co všechno by měl člověk jakoby vnímat, protože to není jenom o té hypotéce a jejich splátkách, ale je to o takovém tom celkovém chování finančním, protože rodině přijdou děti, chce jít na dovolenou, děti potřebují spoustu investice a tak dál, tak aby nás ta hypotéka za 5, 10, 15 let úplně nezničila. To je velmi správná poznámka. My se snažíme při práci s lidmi, s klientmi dosáhnout toho, aby mali jednak vytvořenou nějakou železnou rezervu, do které můžu siahnuť na nějaké jako prechodné období. Když třeba člověk přijde o práci. Například. Ano, určitě potřeba počítat s nějakými zdravotnými rizikami. Člověk nikdy neví, co se může stát, proto by bylo fajn mít nějaké jako kvalitné pojištění. Životní pojistku. Přesně tak. A taká tá ako zlaté pravidlo je, aby vlastne tá splátka hypotéky a všetky náklady vlastne nepresiahli tých 30% našich čistých príjmov. Samozrejme je to otázka, či je to niekedy možné alebo nie. A možno poslednú vec, ktorú by som dodal, ktorú častokrát stretávam, je taká tá predstava, že hypotéku nebude môcť platiť za skôr ako 30 rokov alebo 25 alebo 20. Keď na druhou stranu, to je za 4 roky, když tedy 25 ročně. Ide, ano, na druhou stranu, ale musíme myslet na to, že někde, keď platím nějakou splátku a platím úrok, tak čo robí zbytok těch mojich peňazí, které jsou většinou uložené na účtě a pokud mi teda něco ostalo. A s tím je ideálně teda pracovat alebo případně investovat. No a ta matematika za tím potom je velmi jednoduchá, pokud někde platím minus 2,5%, někde zarábám výnos nějakých 3, 4, 5%. Tak se vyplatí mít peníze tam. Tak. A v pohodě splácet. Presne tak. Pokiaľ to je samozrejme možné v rámci ako tej finančnej bilancie rodiny. Dobře, Matúši, vy tady s námi zůstáváte až do 14. hodiny. Já myslím, že jste připravený i na konkrétní otázky konkrétní rodiny, konkrétního páru. Tak se nebojte zeptat, Matúš odpoví. Děkujeme. Děkujeme.